Materiál číslo 10 je přijetí dotace a uzavření smlouvy a poskytnutí dotace z rozpočtu Jihomoravského kraje na akci Tišnov před klášteří, cyklistický pruh, cyklistický pás a společná stezka. Takže jenom stručný komentář. Je to v podstatě první ovoce, které se podařilo nově vzniklému odboru investice projektové přípravy. Takže já bych odbor a pracovníky chtěl pochválit. A město Tišnov získalo na realizaci této akce, nebo získá přes 1 350 000 korun. Otevřu vám rozpravu členů zastupitelstva k tomuto materiálu. Jsou nějaké dotazy? Nevidím, zeptám se veřejnosti. Pan Blaha, prosím. Já jsem dokázal vytvořit nějaký obrázek, který tam u toho byl. Když netuším, jestli je doprovodní pruh nově budované komunikace mezi Rváčem, nádraží a předpláště v tom pokračování té cyklostezky, která vede podél Slavky a končí vlastně na Zvolpasu a pak je to tam šlapanej nebo vůsanej nějaký. Je to rozetřený asfalt, to bude kde? Děkuji za dotaz. Je to cyklostezka související s nově budovanou komunikací od kruhového objezdu u nádraží po most do Předklášteří. A to se bude pokračovat přes tou krávě zatím fotbalovým křištěm a těma rysovýma prutama a tam to fotbalovického krávu, což nebude nikdy dostavěný až do postu vzadu. Tak já doufám, že někdy a nejlépe v brzké budoucnosti bude. Součástí investičního výhledu je její projekt vybudování nebo dobudování vlastně cyklostezky podél Slavky od Březiny až po v podstatě odbočku do Předklášteří a dále na Štěpánovice. Víte, že v minulém období se podařilo zrealizovat pouze některé úseky a některé nám stále ještě chybí. Ale tato akce s tím nesouvisí. To je napojení páteřního uzlového bodu dopravního, to znamená autobusového železničního nádraží a vybudování cyklistické stezky podél nově budované komunikace, což si myslím, že je rovněž užitečná věc. Díky. Další dotazy nevidím. Dovolím si tedy nechat hlasovat o návrhu prvního usnesení, že zastupitelstvo města Tišnova schvaluje přijetí dotace a tak dále. Na návrhu usnesení, kdo je pro? 13. Děkuji. A druhé usnesení, že zastupitelstvo města Tišnova schvaluje uzavření smlouvy o poskytnutí dotace a tak dále. Na návrhu usnesení, kdo je pro? 13. Děkuji vám.